Zdravím vás, moje milí, doufám, že vám je dobře. Takže tento výklad je pro znamení odváhy po ryby. Zase se zeptá, moje milí, jak se budete vycítit, jak se bude cítit vaše osoba, jaká bude energie ve vašem vztahu. Zase, jestli chcete mít více informací, tak se podívejte i na znamení, kde máte měsíc, protože měsíc je o tom, co se děje vevnitř nás, o citech. 17. v noci máme tady úplně k vraku. Ta energie, kterou už můžete začít cítit zítra, protože ten výklad dělám v sobotu, takže zítra v neděli už to můžete začínat, je to taková energie určitý kontroverzní, dysfunkční. Máte takový pocit, nebo můžete mít takový, budete mít možná takový pocit, že po vás je na vás toho moc, lidi po vás moc chtějí, nemáte žádný čas pro sebe. Můžete se taky cítit, že nemáte energii, můžete být unavený. Já o tom víc mluvím na začátku toho prvního videa, který je pro znamení od Beránka po Pany, tak v té předmluvě, na konci té předmluvy, tam víc mluvím, co ten úplněk vraku nám může přinést, ale od té středy se to tak jako uvolní, uleví. Tak jo. Takže začínám a míchám pro váhy. Je to teda na týden od 17. do 23. ledna. Tak se ptám, jak bude váhám? Váhy. Na váš vztah. Já mám tady energii váhy, kdy vy jste v minulosti 5 mečů, 3 meče, 9 hůlek. Vy jste v minulosti prožili takový nějaký pocit nevýhry. Něco, co vás v životě sabotážovalo. Vy jste o tom hodně uvažovali. Možná vám to přineslo i trochu stresu. Na druhou stranu vás to taky mohlo vyprovokovat k takový ty energii, že jste se rozhodli, že tady udělat nějaký změny, že se touhle věcí, co se vám v životě stala v minulosti, touhle energií, že se nenecháte zastavit, že to změníte, že půjdete dál. Vy se tady posouváte, ale do takový zvláštní energie, 3 poháry, 4 poháry, měsíc. Uvažování, že byste tady někomu mohli podat pomocnou ruku, že byste někomu mohli nějakým způsobem poradit, pomoct. Jako byste se snažili nějakým způsobem změnit tímhle, co děláte pro někoho, to třeba může to být nějaká vaše kamarádka, nemusí to být jenom milostný vztah. I kdybyste se zamotávali do nějaký situace, která může nějakým způsobem souviset s vaší minulostí, přináší vám do života takový nějaký pocit nejasnosti. Nechci říct zmatku, ale jako by se
i pro někoho to může být, že se vrací někdo z minulosti, že se vrací nějaká energie z minulosti. Přináší vám to zmatek a přináší vám to takový roztrpčení i, jo. Můžete někoho vidět z minulosti, může vám někdo napsat z minulosti, může něco, co jste vy prožívali v minulosti, prožívat někdo vedle vás. Ale já vás tady vidím, že nacházíte ke konci toho týdne cestu vybalancování týdle energie. Je tady hodně nalezení posunu, způsobu, co dál. Vy tady manifestujete, že víte, co máte dělat. Jo. Vy tady říkáte, tohle, na tohle jsem přišla, tohle je pro mě cesta, tohle chci, tohle je moje pravda. Můžete mluvit někým ze své minulosti a říkat mu, podívej se, tohle jsou moje představy. Tohle chci, takhle si představuju svůj život, svůj budoucnost. Tohle můžu udělat. Já vás tady vidím, že máte spojení s tou svou vnitřní energií, což vám dodává sílu manifestovat to, co chcete. Jo, vy říkáte, podívej se, já chci tohle a tohle, nebo radši budu sama. Jo. Můžete to i někomu radit, můžete se i jako vehementně postavit za sebe v té své práci, nebo to, co děláte, nebo to, co chcete dělat. Jo? Že máte prostě na konci týdne představu, kam jdete, co chcete, jak ty věci mají vypadat. Jo? Vypadáte dost přesvědčivě v tom, jo? Protože máte tu vnitřní energii ustabilizovanou, jo? Máte svoji vnitřní pravdu. Cítíte to dobře. Tohle je moje spravedlivost. Jo? Tohle se mnou souzní. Tohle mě vyléčí. Jo? Tohle je zdraví pro mě. Jako žádný takovej zmatek ve vztahu nebo nějaký doufání, že jednou něco nějak. Já to tady nevidím, že byste to akceptovali. Ta vaše osoba tady v minulosti se postavila něčemu velmi silnému a snažila se posunout na nový začátek. Chtěla nový začátek. Ale něco, co bylo silnějšího, mohl to být zvyk prostě nedotáhnout věci do konce nebo váhat. Jo? Což tady vidím, že ta vaše osoba tady pořád nějakým způsobem váhá, co se týká, jak dál to bude vypadat s ní v něčem velmi nějakým vztahu, to může být, který pro ní je velmi důležitý, jako by čekala, může taky čekat na někoho, až ho pustí doslova, až ho propustí. Tady je furt pocit, mám pocit z té vaší osoby, že jako by byla nějakým způsobem neovládána, ale následovala spíš nějakou energii, než ona tlačila a říkala, co chce, tý svý energii, tý energii okolo ní. Jo? Vaše osoba chce nový začátek, ale je tady ten nový začátek, v kterým není jako zodpovědnost.
Jo. To má, protože má ten zvyk prostě nějakým způsobem něco následovat, někoho následovat, nebo tenhle fyzický svět, tu vaši osobu, tý vaší osobě uzavírá tu volnost, tu duši její. Jo? Jako by ta vaše osoba říkala, já chci tohle, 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 ale jsem tady omezená tím svým fyzickým světem, jsem tady omezená tím obchodem, tím domem, tím kontem, ale jinak chci štěstí. Ale mám tady tohle, jo? A teď já čekám, co bude s tím dlem. Protože já vidím na ten váš vztah, že vy se posouváte dopředu a komunikujete. Říkáte, hele, tohle chci, tamhle to chci, takhle si to představuju, můžeme udělat tu dohodu. A ta vaše osoba má strach z té budoucnosti. Má strach odmítnout a má strach něco dělat, jo. Já tady nevidím na té vaše straně, jako to nemusí být spojený s romantickou láskou, jo. To může být, že někomu nějakým způsobem chcete taky otevřít oči nebo ukázat jiný možnosti, než jaký má nebo jak ten svět vidí, jo. Co vám na to radí vyšší síla? Osmička, to je ten pohyb, který tady máte. Otevřte se světu, jo. Otevřte se jiným lidem, jiným zdrojům. Řekněte, tady jsem. Dejte to najevo, dejte, mluvte svou pravdu. Jo? Manifestujte svou pravdu, své potřeby v té společnosti. Jako abyste rozšířili váhy, tu svou energii z toho poustevníka, z toho svého uzavření směrem ven, abyste teďka měli tu expanzi, výměnu, nový lidi, novou energii, nové možnosti. To by vám pomohlo hodně. Tak. A míchám pro štíry. Takže, milí štíři, co čeká vás? Takže, štíři, co čeká vás? Příští týden. Štíři, v minulosti vy jste si prošli nějakým bolavým obdobím, vy jste tady, máte pět pohárů, tady byl nějaký rozchod, rozpad, odchod, ukončení nějakých emocí, které nebyly
zdraví, i tam byla bolest. Vy jste to ukončili takovým velmi logickým, racionálním způsobem. Vy jste se prostě přesvědčili, ta logika vás spíš přesvědčila a utnuli jste nějakou i konverzaci, jo, nějaký přenos, nějaký zprávy. Ukončili jste to. Ale bylo to tou hlavou, jste to ukončili. Jo? Řekli jste si, já už nemůžu, mě to bolí. Radši než být v tomhle vztahu, tak to radši ukončím. Jo? A půjdu dál, protože to mi dává smysl. No jo, to byla ta minulost. A teďka se vám to vrací. Já nevím, jestli je to ta stejná energie, ale na začátku tohohle příštího týdne tady máte hodně emocí. Najednou tady přijde prostě nějaká vášeň. Nějaký oheň. Protože vy jste, vy toužíte po té lásce. Ne, že ne. Vy jste toužili už v minulosti dlouho po té lásce. To ten rozum vám řekl, že tohle není možný. Jo? Ale tady je ta láska. Tady je ta energie té lásky. A ty vášně. A ty emoce tady taky jsou. Vy se tamhle měníte ke konci toho týdne. Vy tady... Vy tady měníte svůj vztah, co se týká vašeho materiálního, jako kdybyste věcí. Jako kdybyste se přestali soustředit na váš komfort, bezpečnost, práci, finance, jako kdybyste to přerušili, jo. Řekli si, že tady jsou nějaké jiné věci pro vás v životě. Tady je to ESO, na který se budete soustředit, jo. Jako kdybyste si říkali, jako fajn, soustředila jsem se na sebe, nebo na práci, nebo na zabezpečení, na dům, ale jako ne... Bylo to tak napůl, něco mi chybělo, tak teďka na konci týdne jdete za tou energií, co vám chyběla. Jo? Já tady vidím, že se můžete vrhat, říkám schválně, jo? Protože tady je hodně vášně, se vrhat do něčeho, vrháte do něčeho hodně svou energií. Pro někoho to může být nový vztah. Pro někoho to může být naprosto nová práce, která vám nepřináší tolik finančního zabezpečení, jako ta věc nebo ty věci, které jste dělali doposud. Nebo se přestanete prostě soustředit, uděláte nějakou rychlou životní změnu. Velmi rychlou životní změnu. Protože vy jste ta královna poháru, že vy jste ten štír. Tak máte prostě tu sílu se posunout dál. Tady je nějaká ta vášeň, která vybuchne. A to je v konverzaci, jo? To přijde, to je prostě výměna té energie. Něco vám přijde, nějaká zpráva, někoho uvidíte, poznáte. Může být i něco zdaleka, jo? A teď ta energie ve vás vzrůstá. Tady nemůžu najít toho člověka. Se podívám na tu vaši osobu, protože ta vaše osoba v minulosti... se snažila změnit, zorganizovat se. A ona tady
se dala do pohybu, pak ustala. Dala se do pohybu a pak se zase vrátila do své izolace. Jako kdyby to byl někdo hodně nevyvážený. Mohl to taky být někdo hodně daleko od vás, mohl to taky člověk v té minulosti být, který mu nebylo fyzicky dobře. Jo. Protože tady je taková rozběhaná energie. Tý vaší osobě, na kterou myslíte, na začátku toho příštího týdne se přijde nějaký překvapení v podobě úředního rozhodnutí. Něco ho může překvapit z vnějšího světa, spojený prostě s prací, se společenským statusem, se vztahem, ze vztahy, s přátelstvím. A on jak bude v šoku, tak bude něco hledat, bude hledat řešení, rychlý řešení, fix, najednou, teď. Je tady taková nervózní energie někoho, kdo si s tím neví rady. Jo, někoho, kdo je zahnaný do rohu a teďka neví, jak ten mozek mu prostě vypne, zmrzne, no tak půjde do minulosti nebo začne hledat u lidí, který zná, jo, a komunikuje velmi nesmělou, nesmyslnou, nejasnou, že neví, jo. Neví vlastně víc, že něco mu odešlo ze života, něco ho přikvapilo, něco ho přitisklo ke zdi a teďka prostě bude v takový emoce paniky a neví, bude mu jasný, že musí začít znovu, že musí opustit to místo, kde je, že prostě takhle nedál neporoste, že takhle to nejde, jo? Že tohle mu nevyšlo. Tady ho mohl někdo prostě taky napadnout verbálně, že něco udělal, mohl mu taky něco spadnout, co se týká financí nebo životní praktikality, mohl ho někdo převíst v tom slova smyslu, že ho mohl někdo dostat do nějaký šlamastiky. On teďka hledá cestu zpět, jo. Protože na ten váš vztah vy tady tak jako hledáte pravdu, jo. Co se tady vlastně v tom, co se vlastně tady děje v tom vztahu. Ta vaše osoba vám nabízí nový začátek, vy mu nabízíte nějakou takovou jakoby pomoc, ale jako by něco, tady je nějaký zvláštní partnerství, který mu nabízíte. Ale zůstáváte emocionálně odtažený, odtažený od toho člověka. Protože to je jako kdyby vám tady, jako kdybyste cítili lásku. A vy tu máte, jo? Ale v ten moment, jak začnete uvažovat o té budoucnosti, jak někdo vám zavolá z minulosti, koho jste prostě milovali, ke komu jste měli vášnivý vztah, víte, že to nefunguje, jak si ozve, tak to pocítíte, ale já to v tom vztahu nevidím. Jako kdyby se ve vás znovu probudil ty hluboký city vášně. Ale v tom vztahu mi to jako nefunguje. Jo? Tam je nějaký jako partnerství, přátelství, kamarádství. Jako vím o tobě a nic, ani jeden z vás. Jako projeví ve vás hluboký city a vášeň vědět víc.
Jako bude to intenzivně na začátku toho příštího týdne, pak by se to mělo povolit. Vytváření, tvorba. Vy by se čtyři měli ten příští týden si najít nějaký zdroj inspirace. Vy jste měli si vytvořit nějakou možnost, kam prostě tyhle emoce, které budete cítit, jak s nima naložit. Do něčeho, co by mohlo být velmi, velmi kreativní. Což vy tady děláte s tím esem? Nejvyšší síla vám říká, jsem tady, já ti pomůžu, ptej se ty chytrý otázky, něco spolu vytvoříme. Jo. Tady je to vajíčko. Tady máte sovičku, potřebujete moudrost. Tady je ten leopard. Rychlost, jo? Rychlost, mrštnost. Spojit několik věcí dohromady, abyste mohla něco vytvořit novýho. Nebuďte v tom sama, netvořte to sama. Meditujte. Nebo změňte meditaci, nebo nemeditujte vůbec. Jestliže máte takový klid, tak začněte dělat něco jiného. Běžte si zaběhat. Jo? Nebo jo, ať se dostanete do jiného jako stavu, ať můžete dosáhnout k tomu vytvoření něčeho novýho. Jo. Zkuste něco novýho ten příští týden. Hlavně na tom začátku, jo, kdy by ty emoce měly jít nahoru. Tak, a míchám pro Střelce. Takže Střelci, co vás čeká příští týden? Takže Střelci, co vás čeká příští týden? Vaši osobu. Váš vztah. Vyšlo o to obráceně. Střelci, v minulosti tady byla nějaká dohoda, domluva, která vám přinesla štěstí. Mohlo se to taky týkat někoho mladšího. To štěstí bylo taky trochu spojený s nějakýma nějakou energií. Je to sice štěstí, ale nemusí to být dlouhodobý, jo, v té minulosti, jo. Mohlo se to velmi lehce zase zvrtnout do nějakých konfliktů.
Já tam vidím nějaký vztah, který mohl být chvíli prostě v klidu, chvíli mohl být konfliktní. Mohl to být vztah, v kterým někdo mladší, jako děti, vám třeba přinášeli hodně radosti. Nebo tam byla radost od toho dítěte. Vy teďka pracujete na začátku toho týdne na změnách. Tady je prostě změna, která přijde. Vy už ji dlouho chcete. Tady máte prostě nějaký nápad, který vám náhoda umožní, abyste ho začali prostě uplatňovat, abyste na tom svým nápadu začali pracovat. Může vás taky něco napadnout i změnit v práci, co vám přinese odměnu, úspěch. Můžete vyhrát něco, co se týká práce v práci. Můžete si taky rozhodnout, že někomu něco řeknete, co se týká vašeho pocitu k němu nebo postavení k němu. Nemusí to být jenom milostný vztah, jo, tohle na začátku týdne. Může to být i kamarád, kamarádi, jo. Můžete říct, tohle chci dělat takhle, pojďme udělat tohle. Můžete mít nějaký návrh, jo, protože se vám něco prostě dostanete. Můžete pokoušet i o to, že někdo, kdo je vaším kamarádem nebo kamarádkou, že to změníte. Jo. Můžete se taky rozhodnout k tomu, že po dlouhé době budete někoho kontaktovat a řeknete mu, hele, udělali jsme chybu, nebo vyřešme tenhle zmatek a zkusme to znovu, zkusme to jinak, opravme to, uzdravme to, vyřešme to, je to zbytečné, abychom se takhle k sobě chovali, změňme to, ať je to v míru, jo? Ať je to mezi námi v klidu, v míru, ať se to vyléčí, vyřeší, co to je vaše energie, vy chcete nějakou nějaké uklidnění, jo? Nějakou obnovu, nějaké pokračování. Jako nevypadáte, že byste chtěli věci nechat v té energii takového nestability. Ta vaše osoba to tady má jiný v minulosti, jo? Jako kdyby ta vaše osoba v minulosti dodala do toho vztahu hodně emocí. Snažila se dělat, co mohla, ale pak měla takový pocit, že žádná její snaha není odměněná. Jo? Že tam je nějaká vzdálenost mezi jí a vámi. Nebo vůbec jako od života, že se jí nedostává to, co si myslí, že by se mělo dostávat, nebo co by si přála, aby dostávala. Ta vaše osoba na ten váš návrh tady odpovídá. Já tady vidím, že ta vaše osoba na ten váš návrh, tady je nový začátek, ona komunikuje, vy tady máte nový ESO, teda ESO mečů, ona tady má ESO hůlek, jo. Jsou pozitivní, ta osoba má pozitivní emoce. Ale nechává si je pro sebe. Nějakýho důvodu, jo? Jako, kdybych chtěla vědět, jak je to myšleno, jestli to myslíte, co je, proč, co se to děje. Jo? Ona jako neukáže vám ty emoce. Ona se chová takovým způsobem, že
potenciálně chtěla to pokračování, ale je tady nějaký problém s tím minulosti, nebo v té minulosti, nebo v těch emocích, kterým sama nemusí věřit ona svým emocím, jo. Ale paradoxně na ten jako vztah, vy tady ukazujete stabilitu. Tím, co děláte, ta vaše osoba se léčí. Ale jako kdybyste ani jeden nechtěli mluvit o emocích, jo? Ta vaše osoba je schovává. A vy chcete ten klid, jo? To o takový to uklidnění. Nicméně dostanete pozitivní odezvu od té osoby a pomůžete tím, co děláte té své osobě, rozhodně jí pomůžete. No, ta osoba bude schovávat ty své emoce. Jo. Jako vám může naopak jít a být rozčílená nad tím, co cítí, jo, ale máte tady nikdy nekončící příběh, jo. Zvláštní energie, střelci. Zeptejte se, co se opakuje ve vašem životě, jo. To by vám mělo pomoct, abyste se netočili v tom kruhu, jako tady máte to kolo, jo. Tím, že se budete snažit dávat věci, vztahy dohromady. Kdy třeba buď ten vztah jako ve vás může vyvolávat emoce, které pro vás nejsou dobrý. Uvědomujete si to. Když se podíváte dozadu, abyste neopakovali, abyste neměli tady takový vzorce, že se držíte vztahu nebo se snažíte napravit vztahy, který vám vytváří třeba takový pocit ve vašem životě konfliktů nebo viny, nebo že děláte něco špatně. Jo. Potom si ten život děláte těžší, potom vám to stojí, jo? Potom máte vy pocit prostě, že vy jste ta černá ovce. Jestli by nestálo za to se podívat na tohle. Protože mluvte o tom s někým. Možná vás někdo překvapí, že vám řekne, že ne vždy. To je jenom vaše vina, to, co se stalo, nebo děje, nebo může stát. No, třeba ta energie s tou vaší osobou opravdu není v souladu. Jo. Tak a míchám pro kozorohy. Takže kozorozi, co vás čeká příští týden? A to je týden od 17. do 23. Co vás čeká? Vaši osobu. A na váš vztah.
Minulost, která se vám vrací. Vy jste tady manifestovali minulosti, po dlouhý přemýšlení a takový sebeanalýzy jste se rozhodli, že začnete něco novýho. Připadalo vám to, že to tak má být, jo? Že do toho dáváte hodně duše. Že je to s vámi v souznění. Že to můžete zvládnout. Ať je to vztah, ať je to práce. Jo? Ať je to něco novýho prostě v práci. Že začínáte něco novýho, že jdete a že je to pro vás. Jo? Že jdete tou správnou cestou a dali jste prostě do toho hodně takového elánu, energie. A na začátku toho příštího týdne vás tady vidím jako komunikovat láskyplně, o něco se starat, mít takový ten pocit vyrovnanosti, pohody. Tady je nasměrování, vyjádření nějakých svých emocí, jo? Což vás posune, což vás uvolní, což vám dá takovej pozitivní respondujete vlastně svým emocím. Jste hodně jako emocionální, což vás posunuje. Ale jako kdybyste komunikovali ty své emoce a jdete z královny do toho rytíře. Jo? Jako kdybyste si uvědomili skrz nějakou komunikaci, mluvení s někým, něco dostanete, nějakou zprávu, něco uvidíte, něco pochopíte. Může to být taky zpráva prostě, že cítíte se dobře, cítíte, že byste se měli posunout ve svým životě, cítíte, že byste měli najít si, dejme tomu, novou lásku. A teďka to začínáte hledat nějaké možnosti. Jo? A říkáte tomu světu, hele, jsem tady, jsem otevřená, jsem flexibilní. Jako by tady někdo byl, ale vy jste ty emoce prostě se změnily, jo? Že jste si tamhle uvědomili, že to není úplně to, ten váš vztah, který tady může být, co vy chcete, nebo že vás to úplně nenaplňuje, nebo že prostě to je sice tady, ale není na to dobrý čas, nebo doba, nebo je tady nějaký blok, nebo vám to v životě vyvolává nějaký pocit prostě neklidu. Jo, tak tady uděláte krok k tomu, abyste to změnili. Můžete ten krok k tomu udělat tím, i že někomu jinému odepíšete, jo, že budete hledat třeba nějaký nebo nějaký jiný seznámení, někdo jiný prostě s vám, úplně nová energie vám může přijít do života, jo. No, protože vy tady máte ty dvě královny a mně se to líbí. Jo, to je hezká energie. To je ta energie otevřená prostě. Znáte svou hodnotu, nevylučujete, že můžete někoho potkat. Máte tady nějaký vztah, který vám tak jako přijde, že to načasování je blbý. Z nějakého důvodu mi tady jde čas. Jo. Může to být taky někdo daleko, může to být taky někdo, kdo řeší svý vlastní problémy. Hojí se taky nějakým způsobem. My tady to taky tak cítím, jo. A vy jste v takové energii jako možná.
možná tohle, možná tamto. Ale jako věříte si, jo? Je tady hodně toho sebevědomí. A ta osoba, na kterou myslíte tady v minulosti, to je hezká energie. Tady je čtyři hůlky, král pentaklů, císař. To je stabilní, prostě pevná energie někoho, kdo ví, co dělá, ví, co chce, ví, kam jde. Je to velmi, řeší i nějaké praktické věci, materiální věci možná ve svém životě. Jo, je to velmi stabilní, usazená energie. Ne tak jako ten příští týden. Ten příští týden tady je nějaký jako konflikt, který prostě řeší něco, ho odvádí, já bych řekla od vás, jo? Protože ďábel páže pentaklu, to je vaše energie. Jako bojuje s tím, bojuje s nějakým svým zvykem, kdy je třeba pomalej, nebo věci odkládá, nebo si říká, dává si podmínky, že až prostě směrem k vám, směrem do toho vztahu, říká, až tohle dostavím, až mi děti prostě odejdou na školu, tak bude tohle a tohle, jo, a tady stojí. On stojí, jo, a on jako to vás možná posouvá jako k tomu dobře, tak já na to potřebuju nějakým způsobem reagovat, protože tato osoba stojí a nedělá žádný rozhodnutí a vehementně dává najevo, že je svým způsobem jako neochotná dělat rozhodnutí, tak na to reagujete tím, že zcela klidně, jo, se posouváte dál. Na ten váš vztah, jako vy tomu jako nevíte, co si tak jako přesně máte myslet, jo. Tady je takový váhání. Tady je bojování s nespokojeností, jo. Tady je bojování s nějakým nepochopením. Tady jako vy říkáte, nemůžete pochopit, jak třeba ta vaše osoba může být v té své životní situaci, že to nevyřeší, jo? Nebo že může zůstat spokojená. Nebo že může zůstat spokojená, jako říkáte, mohli bychom mít víc, jo? Proto tady máte ten měsíc, jo? Vy tady tam máte takovou jako obavu, co se ještě dozvíte o té své osobě v tom slova smyslu, že ta vaše osoba stojí a říká, to je fajn. A vy jako ne. Já nechci, vy se bráníte tomuhle zastavení, jo. Vy chcete víc. Tady měl někdo, zase jsem to vytáhla. To měli štíři. Já mám tady vám další. Jako vytvořte si něco svýho. Jo, vytvořte si něco svýho. Přesně tak, tady vy jdete tou cestou. Protože se vám tady nabízí ta možnost. Ty karty říkají, tato situace, v které jste, není pro vás. Jo. Tady na vás čeká něco jiného, vy to nějakým způsobem cítíte, víte. Ten měsíc taky může znamenat, že vy máte na mysli někoho, něco z minulosti. A to může být jenom energeticky. Jo. A víte, že tato osoba nemusí být pro vás. Moment, že ta doba na to není, jo. Takže si tady vytváříte bez spojení s tou vyšší silou něco novýho. Máte tady moudrost,
Máte tady bystrost. Máte tady sovu. To je pro vás. Cesta dál je vytvoření, tvorba. V tom je ten návod, jo? Vaše kreativita. V kreativitě, když něco tvoříte, když jste kreativní, tak si uvolníte. Když se uvolníte, tak si přístupníte jinou energií ve svém těle a jinou energií, aby k vám mohla proudit. Což tady děláte s tím rytířem poháru. Jo? Takže odpoutáváte se a vytváříte něco novýho. Můžete vytvářet něco novýho s prvkama něčeho starého. Nebo se přetváříte. Je tady nějaká spojitost s tou minulostí, jo, ten měsíc. Energeticky. Nebo s nějakou osobou z minulostí. A nebo myslíte na tu minulost a říkáte si, ano, kdybych potkala teďka někoho, který jako byl tenhle muž z té mý minulosti. Jo? Je to tady. Jo, když se měníte. Tak. A míchám pro vodnáře. Takže vodnáři, co vás čeká příští týden? Od 17. do 23. A vaše osoba a na váš vztah. Já vás vidím tady vodnáři, že jste na základě nějakého svého rozhodnutí velmi logického odešli od nějakého situace, vztahu, který pro vás představoval určitým způsobem nějakou nevyváženost, nějaký pocit prostě frustrace, něčeho, co vám nepřinášelo klid. Vy jste to ukončili, jo. Vy jste se od toho posunuli náhle, jo. Možná v tom taky hrál roli nějaký strach najednou. Ta energie, jako kdyby ve vás generovala něco, co jste nedovedli v tu dobu přesně popsat v té minulosti. Jo? Mohl to být strach. Protože výbuch. Tady jsou nějaké výbuchy. Jo? I mohlo to být taky s osobou, která vám připadala, že se chová nelogicky, neúměrně. Jako oheň. Jo? Vy jste nechtěli ten oheň. Jo, vy jste si říkali, já už jsem měla dost ohně v životě. Další oheň. Ne teďka, ne takhle. Oheň spálí. Oheň spálí věci. Jo, ten česnek tady je. Když kousnete do česneku, jak vám vyhrknou slzy. A vy jste nechtěli ty slzy, protože tady už byly někdy si nějaký slzy. A
Co tady děláte? Vy se tady tak jako máte? Tady utíkáte se. Tady utíkáte před svýma pocitama, utíkáte z nějakého vztahu. Nevyjadřujete svý city k někomu, k něčemu, k nějaký situaci. Držíte je v sobě a jste z toho takový jako nervózní. Bude ten úplně samozřejmě, jo? Takže tady jsou ty emoce. Může to prostě být taky, že jste podrážděný. Proč jste tak emocionální? Proč myslíte na někoho? Můžete tady být ve styku s někým, k tomu, ke komu nemůžete vyjádřit svoje pocity. Takže schováváte. Můžete být v situaci, kdy potřebujete schovávat ty svý pravý pocity. To páže, je nejistý, co s tím, jak to udělat, co s těma svýma pocitama. Tady je láska. Jo? Ty jako kdyby taky ty karty říkaly, jediný, co chci v životě, je láska. Ale někomu to neřeknu. Budu se chovat jakoby měla zájem úplně o něco jiného. Tady je to nějaký zamžený. Jo. Tady je to nějaká vzdálenost vaše, kterou vy si svým myšlením vytváříte, abyste zablokovala svoje city. Můžete milovat někoho opravdu hluboce, ale nedávat mu to najevo. Můžete chtít něco strašně moc. A nic? Ani v jednom z případů nic neděláte. Tak jako na to pokukujete, jste z toho nervózní. Ale na konci toho týdne tady je nějaká zpráva, tady je posun. Tady může být nějaká komunikace. Tady vás někdo mile překvapí, něco vás mile překvapí, něco vás může mile překvapit, i co se týká vaší práce. Můžete někam jet, můžete se někam posunout, můžete dostat nějakou odměnu, pozvání, emoce. Se tak nevím, nějakým způsobem, jako budete klidnější, ustabilizenější. Odmítáte jít na rande. Odmítáte ukázat ty pocity svoje. Tady je láska. Vy se dokonce můžete setkat s tou osobou, ale neprojevit si ty pocity. Jo? Vy tu osobu můžete vidět. Vy se můžete vidět. Ale nevidím vás, že jako projevujete ty svý pocity. Můžete mít lásku v práci, můžete mít lásku někde. Můžete od ní odjíždět. Může k vám přijet, ale pořád vás vidím v odděleně. Jo. Jako kdyby ty slzy z té minulosti pořád ještě pálily. Vaše osoba manifestovala nový začátek.
s vámi. A pak to zablokovala, zastavila, stáhla se. Nevěděla si rady. Někde se ztratila. A zase tady mám, ta vaše osoba, ten příští týden, tady mám 2 sedmičky mečů. Vaše osoba tady se vyhýbá nějakému rozhodnutí. Utíká od nějaké zodpovědnosti. Má velmi nevyrovnaný vztah nebo nějakou dohodu. Utíká od toho vztahu, od té energie. To je nějaký vztah, od kterého utíká ta vaše osoba. Ale na konci toho týdne ten král pentaklů s tím císařem je nepřístupný. Proto vy jste ten tak nepřístupný. Emocionálně nedobytný, nepřístupný, zaměřený na nějakou stabilitu, praktikalitu, na barák, tam někdo může být zaměřený. Jako kdybyste tam, ta vaše osoba měla něco nebo někoho ve svém životě, proti kterému, kdo ji blokuje, nemůže se prosadit. Jo? Ten vztah je těžký. Já vás vidím, jako byste jako ani nechtěli být v tom vztahu nebo ani nechtěli dát najevo té své osobě, co děláte. Protože je to těžká energie. Ta vaše osoba se chová velmi jako ten, tak mám tady tu kartu blázna, jo. Nevyzpytatelně, nepředvídatelně říká, mám tu nějakou příležitost, co dál? A vy nechcete takovýhle vztah. No, vy to nechcete. Se zdalujete z tohohle vztahu. Nazdvihněte tu masku, to už taky někdo měl. Nějaký znamení to tady taky mělo. Podívejte se po tu masku, ne všechno je takový, jak to vypadá, jo. Ne všechno taky je pro vás. Podívejte se, jo. Co je pod tím, co se tak třpití, jo? Jestli se to opravdu tak třpití. Jo? Nebo jestli to tak vypadá. Jestli je to pravda. Jestli ty informace, které máte, vůbec v jakýkoliv oblasti svého života, jestli jsou korektní, jestli jsou správný, jestli jsou pravý, jestli jsou platný. Jestli tam není nějaký jestli, jo. Tak a chám pro ryby. Takže ryby, co vás čeká příští týden? Tři pentakle, 8 hůlek, eso, samý pentakle, ryby, 2 pentakle, 9 mečů, 4 meče, vaše osoba. Na váš vztah.
Kdyby vy jste tady něco zahájili, já, vy jste se tady řekli si, dobře, tady začnu něco v minulosti, tady začnu něco novýho, tady se posunu dál, cítím se natolik stabilní, že něco začnu nám novýho, novou práci, nový vztah, přestěhování. Je tady ta nabídka. Jo, vy jste si říkali, dobře, takže tady je moje stabilita, ale můžu zkusit i tohle. Vedle tím mý stability. Tu takovouhle energii tady mám. Vy si přidáváte ještě ryby, jo? Jako kdybyste si říkali, mám zase, jo? Myslíte na minulost a říkáte si, já se posunu dál. Já tady začnu něco pro mě. A to vypadá i na nějakou jako pracovní oblast, jo. Tady je možnost něčeho novýho v rámci toho, že vy jste se někde usadili a teď si říkáte, zkusím zase něco dalšího. Asi nastal ten čas. Je to vaše rozhodnutí, jo? Tamhle to mohla být v té minulosti nabídka. Tohle je vaše rozhodnutí. Teď to budete jako zkoumat, dívat se na to ze všech úhlů. Bude se vám to zdát zajímavý. Jo. Ale tamhle je na konci týdne taková nervózní energie. Jo. Jako kdybyste si dali pauzu potom. Jako kdybyste neřekli ani ne, ani ano, jako kdybyste říkali, no já teda počkám, já uvidím. Jak se dál věci budou vyvíjet. Nebudu do toho skákat prostě po hlavě. Tady je někdo a je to nový. Je to nová energie. Může to být i někdo spojen s vaší prací. Může mi tam nějaký ohnivý znamení, mi tam přichází. Ale vy jste takový jako, dám tomu šanci, ale nebudu to já, kdo prostě to bude řešit, jo. Je tady takový klid z vás jde. Ta vaše osoba v minulosti udělala obrovskou změnu v životě ke své nezávislosti. Využila ty možnosti, něco začala, co jí přineslo dost velkou nezávislost. A ta vaše osoba pořád má takový ty úspěchy, ale zase 10 pentaklů, to můžou být úspěchy, kdy tamhle máte tu hvězdu. Kdy říká, jo, já jako mám zájem o tebe, vám ryby, jo, jo, já mám, ale jako teď se ta vaše osoba může soustředovat na něco práce, jo, hmatatelný věci, bytí víc, se věnovat něčemu praktickému. Ta
Vaše osoba má nějakou představu, totiž nějaký sen. A ta vaše osoba není tak úplně přesvědčená, že má všechny dostatečně, že má, je dostatečně silná na to, aby ten svůj sen si splnila. Jo. Ta její energie je taková, jako vím, co chci, vím, kam jdu, ale nejsem si jistá, jestli to zvládnu. Jo, tak mě jako nech, si říká, nech mě jako koncentrovat se na ten sen, na to zvládnutí těch věcí. A vy tak jako budete čekat, co dál. Já tady mám jako začátek něčeho, co se mi potom zastavuje energeticky. I ta vaše osoba se může zaleknout nebo zastaví ta vaše energie. Tý odhodlanosti, jo? K tomu novému začátku. Tý vaší. K tomu novému začátku nebo k nějakému posunu velkému ve vašem životě, jo? Jako by ta vaše osoba na to nebyla připravená, na takovýhle posun. Skočte, ryby. Nic jiného nemůžete dělat, jo? Než začít, jo? Potřebujete se dostat z toho svýho rybníka do moře v podstatě. Do nějakého rychlejšího, silnějšího proudu. Tak já ti říkám, abyste to udělali. Abyste vypluli na tu svou cestu. Ať je to cokoliv, tak byste se měli akceptovat, rozhodnout, posunout se dál. Ten nový začátek je dobrý pro vás, ryby. Jestli je to práce, tak to vemte. Jestli je to nabídka povýšení, tak to vemte. Jestli je to nějaký pozvání od někoho, co vás překvapí, tak to taky vemte. Tak jo, moje milí, doufám, že vám to pomohlo. Já vám přeju, ať máte krásný týden. Těším se na vaše komentáře. Děkuji moc za ty komentáře, lajky, za všechny vaše e-maily. Moc mi to pomáhá, opravdu mi to moc pomáhá. Když mi pošlete e-mail po tom, jak s vámi souzněl váš soukromý výklad. Děkuju moc všem, kdo si najdou čas mi napsat. Děkuju. A tak jo, a jestli chcete soukromý výklad, nebo videovýklad, nebo se můžeme vidět přes WhatsApp, nebo Messenger, nebo Skype, tak se podívejte dole pod video, tam najdete všechny kontakty, mrkněte na web jahodovitarot.cz, pošlete mi e-mail. Tak jo, opatrujte se, uvidíme se brzy, na shledanou.